To už je hodin, no tak už se konečně vykecej. No tak co nám to sem dali? To je ale pěkná krabička, co nám dali dovnitř. Ty blahon, to je materiál, ta bude psát sama. Nesměj se, musíš nenápadně. A je moje, nikdo si to nevšiml. Klap. Ježiši, ty furt mluvíš, stejně ti nerozumím. No, když už jsme u toho, k čemu je pero bez krabičky, že? To je přece každý. Ty, on se vlastně bude hrát hokej. Češi do toho, že ano. Tak nenápadně. Z toho jeho mluvení mi nějak vyschlo v krku. Ukáž, nějaká domácí pálenka. Ne, zase voda, ale ta sklenička je prýmová. A hele, mikrofon. A funguje, senátor bude mít narozeniny, no, ten bude mít radost, že ano. Tyjo, ten stůl, to je paráčka, to dřevo, ta barva, no úplně ho vidím u sebe v pracovně. A ukáž, to je hosáčko. No jo, Armány, líbivý, že ano, jenže jak to udělat? Někde tady byl vypínač. Cvak! Neměl jsi sebou, prosím tě. Ty, dělej, naskárej to do toho auta. Počkej, nesmí tam zapomnět, vracíme to.